Ahoj všichni, vítejte, moje jméno je Wendy a v dnešním videu si protáhneme spodní část těla. Zaměříme se hlavně na zadní stranu stehna, lýtka a ještě protáhneme pánev. Můžeme začít v poloze dítěte, takže se nadechni, dej si nohy k sobě, zvedni paže nad sebe, koukni se za nima a s výdechem pomalu přejdi do pozice dítěte, lehni si na podložku, dvakrát se zhluboka nadechni nosem a dvakrát vydechni. Uvolni se. A hluboký výdech. Ještě jednou si to dáme, zhluboka nádech nosem a zhluboka výdech nosem. Přijdeme na pravou stranu. Protáhneme si levou část těla a znova nádech a hluboký výdech. Ještě jednou. S nádechem přijdeme do prostřed a s výdechem přijdeme na levou stranu, jen přeručkuj. Polož si hlavu na podložku, jestli to jde, protáhneme pravou část těla. Znovu se nadechneme a vydechneme. A ještě jednou. S nádechem přejdeme do prostřed, dáme dlaně od sebe, nadechneme se a přejdeme na všechny čtyři. A s nádechem se prohni, zádech a koukni se nahoru, svěž si ramena dolů. S výdechem se vyhrab, koukni se ke kolenům. S nádechem se prohni, koukni se nahoru. S výdechem se vyhrab. Ještě naposled nádech, koukni se nahoru. A výdech, koukni se dolů. S nádechem si podsaď prsty u nohou do podložky a vyhoupni se do střechy neboli do psa hlavou dolů. Možná, že tady to je tvůj první pes dne, tak se takhle projdi na místě. Měl by se cítit zadní část stehna, já cítím i lýtka. Pěkně to tam táhne. Zastrč si břicho, nezapomínej dýchat. Celá tvoje váha je na dlaních. Paráda. Zvedneme pravou nohu do vzduchu. Protáhneme se a tu pravou nohu dáme za levý kotník. Položíme na podložku. A cítíme naše levé lýtko. Dýchej. Koukej se na koleno, ať máme rovnou páteř. S nádechem zvedni pravou nohu do vzduchu a vrať se do psa. Nádech, výdech, tlač do podložky. S nádechem zvedneme levou nohu do vzduchu, protáhneme se a levou nohu dáme za naše pravé chodidlo, za náš pravý kotník. A protáhneme pravé lýtko. Paráda. Na nádech zvedneme levou nohu do vzduchu a vrátíme zpátky na podložku do psa. Tak se zapadnu nohama. Zkus se dotknout podložky.
Tak. Zvedneme pravou nohu do vzduchu a pomalu ji přeneseme mezi naše ruce. Levé koleno padne na podložku. Dej si prsty na levý noze taky na podložku. Koukej se dopředu. Tak tady cítíme, jak se nám protahuje pánev, nohy, stehna. Tak. Dýchej, rovné záda. Jestli máš blok, klidně si ho dej pod ruce. Ať máš ještě rovnější záda. Ať koukáš zpřímeně. A jestli nemáš blok, klidně si polož ruce na stehno, na koleno. Paráda. S výdechem dáme dlaně na podložku a zase se vyhoupneme zpátky do psa a vyměníme nohu. Nádech zvedneme do vzduchu a přeneseme mezi dlaně. Pravé koleno položíme na zem a zase se koukáme před sebe. Rovné záda, klidně si polož ruce na koleno a dýchej. Jestli tě bolí koleno, tady z toho klidně si tam dej nějakou podložku ještě extra nebo polštář, vůbec nevadí. A s výdechem dáme dlaně na podložku a zase se vrátíme do psa hlavou dolů. Paráda, teďka uděláme takovou rotaci, chytneme se levou ruku, chytneme pravý kotník a koukneme se nahoru. Dýchy, teď to je trošku těžší, ale protáhne tě to krásně. Zkus mít rovný nohy, jestli ne, klidně si je pokrč, hlavně, aby si měl rovný záda. Paráda, s nádechem se vrátíme do psa a vyměníme stranu s výdechem. Chytni pravou ruku, chytni levý kotník a koukni se nahoru. Dýchej. Tvoje pánev je vysoko, míří nahoru. Paráda, zpátky doprostřed, do psa, zase se zakýváme. Zapádluj nohama na místě. Tak a znova zvedneme pravou nohu do vzduchu a dáme ji mezi dlaně. Tak, teďka už to bude vysoký výpad. Zase se koukej před sebe. Dej tvoje dlaně na koleno. Rovný záda, klidně si dej ramena dozadu a teď by si měl cítit, jak se ti všechno protahuje ve spodní části těla. Paráda. Dej dlaně na podložku, koleno levé na zem a posaď se dozadu. Jestli chceš, můžeš se posadit úplně na lítko, jestli ne, klidně natáhni pravou nohu a jenom trošku se podsaď. Nezapomeň mít fajfku, aby se naše celá noha zaktivovala a protáhla. Hluboký nádech. Hluboký výdech. Přejdeme zpátky do výpadu. Opři se o dlaně, zpátky do psa hlavou dolů. Zvedneme levou nohu nahoru, dáme ji mezi dlaně a uděláme to stejně. Koukáš se dopředu, máš rovné záda. Na výdech dáš si dlaně na koleno. Klidně se tam zahoupej. Paráda, dej si dlaně na podložku, koleno pravé na podložku a podsaď se zpátky. Pánev máš v jedné lajně, která míří dopředu, nějak se nevytáčíš. Nezapomeň mít fajfku zase na levé noze, aby jsme aktivovali všechny svaly, aby jsme je hezky protáhli.
Dýchej. Já to teda cítím. Paráda. Dej si zase dlaně na podložku, běž zpátky do výpadu. A přesuň se do psa hlavou dolů. Tak, zkusíme další variaci. Zvedni pravou nohu nahoru a pomalu ji přetáhni kolenem vepředu, že koleno položíš mezi dlaně. Tak, zadní noha je úplně rovná, která směřuje za tebe. Nějak ohnutá, prsty směřují taky za tebe. Všechno je v jedné rovině. A koukáš se dopředu. Dýcháš. Jestli máš blok, klidně si ho dej pod tvoje hýždě, aby tě to nadzvedlo trošku. Nebo polštář. Jestli se chceš víc protáhnout, klidně běž na tvé předloktí. A dýchej rovné záda. Tento cvik je úplně nejvíc účinný, no protože jiný nohou. Tak, zvedneš se zase. A teďka zkusíme si chytnout levou nohu s levou rukou, koukáš se za levé rameno. A protahuješ. Paráda, pustíš nohu zpátky na podložku, vrátíš se, odstrčíš se a zase jdeš zpátky do psa hlavou dolů a to samý. Vyměníme nohu, zvedneš levou a s výdechem jedeš pomalu s kolenem mezi tvé dlaně, položíš pravé koleno, položíš celou nohu, klidně se koukni, jestli je v jedné rovině a koukáš se pak dopředu. Se máš rovné záda, klidně si podsaď hýždě, ať seš vyšší. S výdechem běž na předloktí, jestli můžeš. Dýchej. Klidně se tam pohoupej. Tak zvedni se a chytni si pravou nohu. Koukáš se za pravé rameno, opíráš se o levou ruku. Ráda pustíš pravou nohu, vrátíš se úplně dopředu a odrazíš se. A zvedneš se do psa hlavou dolů. Zase si zaplánujeme s nožkama. Paráda. Půjdeme po maličkých krůčkách dopředu do hlubokého předklonu. Zase si zapádluj. Chytni si kotníky a s výdechem běž ještě do hlubšího předklonu. Pokrč si kolena, klidně si polož břicho na stehna. Vdýchej, rovná záda. Nokty směřují ven. Tak a nádech narovnáme do půl předklonu. A s výdechem zase do úplného hlubokého předklonu. Polož si břicho na stehno. Je tady o balanci tady. Nádechem poloviční předklon. S výdechem dáme dlaně na zem. A pomalu dáme pravou nohu za sebe. Zase do takového výpadu. Paráda. Teďka se zvedneme z pání, narovnáme levou nohu. Koukáme se na naše prsty u nohou, ať máme rovná záda. Dýcháme. Pánek směřuje dopředu. Zase se nevykrucuje.
výdechem pokrčíme koleno a do psa a vyměníme nohu. Takže pravou nohu dáme mezi dlaně do výpadu a narovnáme pravou nohu. Pána směřuje dopředu, koukáme na prsty u nohou. Dýchej. Pokrčíme pravé koleno a přeneseme se zpátky do psa hlavou dolů. Paráda. Teďka krůček po krůčku půjdeme zase dopředu mezi naše dlaně a sedneme si a zároveň si lehneme. Tak, chodidlo máme na podložce, dej pravou nohu přes levé stehno, vytvořila si fajfku na pravé noze, chytni si levé stehno a přitáhni si ho k sobě. Pravým loktem tlačíš do pravého stehna, aby jsme se ještě víc protáhli. Paráda, položíme levou nohu na zem a vyměníme. Takže levá noha jde přes pravé stehno. Pravé zadní stehno obejmeme a přitahujeme k sobě. Levý loket tlačíme do levého stehna. Máme fajfky na obou nohou, aby jsme aktivovali co nejvíc svalů, aby jsme je pořádně protáhli. Paráda, položíme pravé chodidlo na zem a ještě jedno vyměníme. Pravá noha přes levé stehno, přitáhneme. Zase tlačíme do pravého stehna loktem. Dýchej. Paráda, levá noha na zem a vyměníme, levá noha jde přes pravé stehno a přitáhneme si ho. Nezapomínej mít fajfku na obou nohou. Paráda, položíme obě dvě chodidla na zem a přitáhneme obě nohy k sobě. Chytni si chodidla zvenku a natáhni nohy, měj pokrčené kolena. Tomu se říká šťastné dítě a zahoupej se. Paráda. Polož pomalu na zem. A odpočin si v pozici mrtvole. Dlaně směřují nahoru, zavři oči. Dýchej, uvědom si svoje dýchání. Poděkuji si za to, že jsi se teďka protáhla, že jsi si mohla zacvičit. Řekni si aspoň jednu věc, za kterou jsi dneska rád, co se ti povedlo. A tímto bych chtěla ukončit dnešní lekci. Doufám, že jste se protáhli. A já vás uvidím v příštím videu. Mějte se hezky.